zde Rizoši. Tohle je moje první básnička. Luigio, ale nejprve skopu do klubíčka. Dneska budu dělat zase virvál, abych se nad vším jenom usmál. Doufám, že se ti to bude líbit. Nic lepšího ti totiž nemůžu slíbit. Ježiš, to je taková bůda. Koupil jsem si pivsonka, no a schválně se budeš šel tady z baráku, abych si chilloval. Tady je tak krásný výhled na ten hřbitov. Koukám se, kolik lidí už jsem odkrákoval, že jo? No, pár už jich tam leží. Ježiš, to je bůda. Pořádný chlazený, kámo. No, hele, Danglesy, mohl bys na chvilku sejít, prosím tě, dolů, máme tady problém s tvým synem. Cože, kámo? A taťku, tak to není. Jak s mým synem, hele, to není můj syn. Jo, počkejte, lidi. Zdárek smrady, co se děje, hele? Nevidíš, že teďka tady doplňu tekutiny. Došla mi energie, co chceš? Tenhle kluk pořád lítá na kole a odřel mi auto. Takže kdo to teďka zaplatí, to mě řekněte. Hele, jsem fakt strašně naštvaný, já zasloužil by si nejradši pár facek. Ach, je, lidi, si, ty jsi mu jako fakt odřel auto? Počkej, jako mile, to se konec udělal schválně? Ježišmarja. Ach jo, hele Luigi, co máš teďka udělat? Omlouvám se, pane, z celého srdíčka se omlouvám. Co? Za čem to sakra mluvíš, jaký omlouvání? Pane bože, to udělám za tebe. Tohle je zákon gengu, chlapče. To bylo do nohy. To můžeš, kámo, být ještě rád, že to bylo do nohy. Tak co, Luigi, učíš se? Ale tati, proč si to pane střelil do nohy, teď on za nic nemůže. Jak nemůže, otvírá na tebe chlebárno. Máš štěstí, že ti to ještě nenasadím do hlavy. Já jsem tati myslel, že se mám omluvit. Ještě chvíli takový blbý kic, já střelím do nohy aj tebe. Hele, půjdeme domů a mám toho plný zuby. Tohle prostě není výchova. Já pořád Marshmallowkovi říkám, ať se vykašle na nějaký sluníčkový věci. Jdeme domů. Tati, ale já nechci do klece. Zmlkni a jdeme. A navíc už tě nedávám do klece, ale do sklepa, to je rozdíl. A tati, opravdu se musím. Zale, smrade. To je fakt normálně, to je příšerný. Hele, zůstaneš tam do té doby, dokud nezhněješ a nezhubneš. Musíme trošku přitvrdit. To je tak, když se do toho prostě neobuju, do té výchovy, ale teďka začíná nadvláda Danglese. Nejprve hezky počkám na Marshmallowka a musíme si promluvit, tohle nejde. Ahoj, Dangli, už jsem doma. Je, ty tady na mě čekáš. No, jakoby, ale čekám na tebe, protože si musíme rychle promluvit. Ten Luigi je horší a horší, fakt se to strašně s tím zhoršuje. Ale co, zase neposlouchá, nebo jak to, že se to zhoršuje? Naopak, je hrozně poslušný a hodnej, všem se omlouvá, na tohle nemám prostě. Ale co kdybych se ho na chvíli vzal do parády? Víš co, abych z něj udělal pořádnýho drsňáka. No hele, já nevím, víš, že ta tvoje výchova je taková trošku, no, přísná. Jsem přísný fotřík. Hele, klidně se tady nalož, jo, dívej. Yeah! Tak, odpočinci, normálně se tady pěkně polož. Dangli, ty jsi tak hodnej, je. No dívej, zapnu ti tady nějakou barvičku a v pohodě odpočívej. Ježíš, ty jsi skvělej, tak jo, super, tak se klidně u Luigiho postarej. A taky, že postarám, hehehe. Jenu vidíš, smrade. Dangli, ale slib mi jednu věc, nebudeš Luigiho zavírat do nějaké příšerné klece, jo? Hele, tak to ti klidně můžu slíbit, jo? Do žádný hnusný klece ho zavírat nebudu. Takže ho zavřu do nějaké pěkné. Taťku, co je tohle za klec? Proč tady mám kolem sebe kytky a ptáčka? Hele, ani se neptej. Maminka říkala, že tě mám zavírat do nějaké pěkné klece. Nebo spíš, že tě nemám zavírat do klece, ale to je jedno. Teď budeš tenhle kleci. A tvrdá výchova začíná, slyšíš? Ale taťku, já nechci být zlý na nikoho. Já chci jenom konat dobro. Jestli chceš konat dobro, tak tě zavřu do toho sklepa a zůstaneš tam navždy, je ti to jasný. Začneme hnedka s jedním sousedem, který je strašně otravný mrzout. Leze mě na nervy už od té doby, co jsme se sem přistěhovali. Myslíš pana Aloise, toho hodného pána? Není žádný hodný pán, je to bestie, jdeme. Zaklujte si, jsme před jeho barákem. Tati, já mu nechci dělat žádný zlo. Jak nechceš, jako, když si to zaslouží, je extrémně zlej. Tati, já nevím, mě přijde úplně v pohodě, pán. Tak já ti to ukážu, jo. Ať chápeš, že na všechny musíš být zlej. Já už se tě neučím dělat zlo, nebo co? Tak. Ej, šašku, vylez, šašku, ty jeden klaun nevylez. Vypadáš jako peček zmrzliny, dělej. Kdo mě to zase, ale ne, Danglesy, co tady chceš? Už jsem ti vysvětloval, že mě tu nebudeš otravovat. Kámo, to máš dole bradu, anebo psí kulky? Jako, já nevím, ale když se to kámo kouká. Ježiš, to je moc. A taky by si zděl, kámo, někdy mi spaty kroj pod očima. Na tvoj time. Jak říkám, Danglesy, neotravuj. Že neotravuj, kámo, slyšeli jste to? Přestaněli na nervy, dělej, no dobře. Doufám, že jsi to Luigi pochytil a pochopil a teďka seš na řadě ty. Jak to myslíš, taťko? Myslím to tak, že mu teďka hezky zavaříme, však jsi viděl, jak mě odkopnul, ne? No,
ptáčku, já si myslím, že jsi mu jako dělal něco na schvál. Ale vůbec, prosím tě, prdlajs. Tyže Luigi, ten hnusný chlapák je milionář a my přece milionářům závidíme, takže je to jasný. No já jsem, taťko, aspoň rád, že jsi mě teda pustil z té klece. No ale zavřu ti tam, jestli mě budeš takhle jíst na nervy. Musíš se dostat do tohohle baráku. Uvnitř baráku má brutálně drahou káru a tu mu totálně zlikviduješ. Je ti to jasný? Ale tati, jak bych se asi do toho domu dostal? Všude jsou kamery a on je hlavně u hlavního vchodu. Ach jo, správný lupič se umí vloupat i k sobě domů. Teda co? Tak, tačko, jsem napjatej, co budem dělat? Pojď za mnou, smrade. Ten hňup to má celý tady z téhle strany otevřený, tak. A teďka, když jsi samozřejmě mistr, tak vidíš, jak se tady probugnou. Stačí žebříček? A to tě vyskočím tam, myslíš? No já nevím, kámo. Říkal jsem ti, že máš fakt totálně velký pupek. Jo, říkáš mi to přibližně 6krát denně. No tak to asi zdvojnásobím, aby si už s tím něco konečně dělal, jsi strašně vypasený, tak jo. Takže sádelníku, musíš vyskákat krásně pod tajtom žebříčku a potom se tam probugneš. Tačko, já nevím, jestli to zvládnu, ale zkusím to, au. Ach jo, ještě jeden přešlap a normálně ti to napálím do toho tvojího tučného břicha. Tačko, nesmíš se mi takhle papkám, au, už to bude, mě tak, mám to, vidíš, jak jsem to zvládl. No dobrý, dobrý, smrany, teď si tam hoď druhý žebřík a probugni se tam. Ježíš, já jsem tady, tak co to děláš? Tati, asi to není do 200 kilo. Kámo, to snad není možný, já tady normálně zdechnu kvůli němu. Tak, tačku, teď si dám tady žebřík, jenom skočit. Já, tak, jo, jeďa. Tak, mám to, tačku, zvládl jsem to. Teď už se dostanu vnitř, já jsem tam. Kámo, tak on nebude tak špatný, ježišmarja. Kámo, taky bych tam byl třeba nakouknout, jestli se mu to podaří. Kde to udělal? Ale neříkejte mu tam, že jsem tam nevyskočil, jo? Budu dělat, že ho celou dobu sleduju. Třeba bych mohl vylízat tenhle billboard a budeme ho hezky sledovat, tak. Ten týpek je fakt zazobaný, on normálně má tu terasu a může se rozlížet krásně na to pole. Ale až mu lidi rozpláká to auto, tak uvidí. Tak, z té skryté místnosti bych se měl dostat semka. Dobrý. To je pohoda. Dneska nemám nic na práci, já vlastně nechodím do práce, protože jsem strašně bohatý. Pomalu! Dobrý, dokázal jsem to! Teďka říkal, že to mám prý opět klíčem, tak já nevím, ale tak já to zkusím. Trošku mě to mrzí, pane, já bych to jako nechtěl dělat, ale tačka mi to přikázal. No, nebo že bych se projel dneska autě. Hej, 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 počkej, počkej, medvídku, co tady děláš? A do prčic, průser! A jo! Ale mladíku, to jsi strašně hodnej, samozřejmě, že mám. Počkej, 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 kámo. Tak já to tady sleduju, děláš si srandu a on mu snad ještě pomáhá. Já tohle fakt nedávám. Já toho smrada snad nenaučím být zlej. On místo toho, aby mu zničil auto, tak co tam dělá? No, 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 no. Pane, zametu vám to tady všechno. A jo, děkuju. Já, mít sluhu zadarmo, super. Tak, tačko, já pomáhám pánovi. Ty vole, já na to nemám. No dobrý, uděláme to jinak. Tak, nejdřív to tady přestříkáme na Danglesův gang. To nemusí být všude v Brew Game, no. No a teďka tomu smradovi ukážu, jak to má vypadat. Tyjo, tačka má asi takovou radost, že se jde na to podívat blízky, super. Trošku tady odstranit zámeček. A je to, kámo. Super, kára je ready. Hej, hej, počkejte, co tu děláte? No nic, kámo, beru si tvoje vozidlo. A sakra. No, tak to asi těžko. Vy totiž nikam nepojedete. Tak tě bemu sebou. No je to, kámo. Když to nemůžu obět klíče, tak to aspoň odpálím. Bude bomba. S bohem. Jaká je to? Je, tačko, ty jsi taky přišel pomoct tomu pánovi. Jo, no to, kámo, nemám. To snad není možný. Co se děje? Tačko, co tu děláme? Hele, vždycky, když se ti něco nepodaří, tak tě musím nějakou potrestat, jo? A ty jsi si vybral tohle. A co, jak nepodaří? Však jsem pomohl tomu pánovi, byl moc šťastný. Šťastný? Však jde na pohřeb. Kvůli tomu, že jsi mu nezničil auto, tak jsem ho musel zničit. Normálně jsem odpálil bombou. Co, tačko, proč? Nezdržuj, hele. A teďka si hezky připevni ty šutry k nohám. A tati, já se nemůžu ani hnout, proč mám z obou stran kameny? Tohle je další část výcviku, aby si zpamatoval, že na nikoho nemáš být hodnej. Skoč do té vody. Já nepůjdu asi, tačko, mě se nechce. Ach jo, tak jinak. Vypadni tam. Au, tati. A ty kameny jsou hrozně těžký. Já A už se hezky
potápí, paráda, tak jo. Hele, dej potom vědět, až vyplaveš, jo. Tatínek si jde zatím trošku odpočinout. No dobře, musím mu najít jiný místo, kde by mohl udělat nějakou lumpárnu. Pojdička, tak kde je ten Luigi, kámo? Ježiš, tak tohle bylo hrozný, ale jsem se ho tam teď nedostal. Co teďka? Až teďka začne show, kamaráde. Vidíš tamhle toho potulního umělce? No jasně, tati, dáme mu nějaký penízky. To už fakt nemyslíš vážně, kámo. Nejprve půjdeš, vybereš mu hezky penízky z tamhle toho kastlíku, za to koupíš spray a posprayuješ tady celý metro. Co ty na to? Ale tati, já nechci být taková, já to asi neudělám. Tak tě pošlu metrem někam pryč, jo? Vyber si. Ach, jo, no dobře. Jdu na to. Já jsem to věděl, tak je hodnej můj kluk. Ale jestli chceš, tak ti klidně zasnu. A to je dobrý asi, tatko. Já, mladíku, co líbí se ti má hudba, trénuju na to roky. A já vás teď musím přepadnout, nezlobte se. Aha, dobrý vtípek, ale jestli mě chceš podpořit, tak tady můžeš přispět nějaký penízky. A já, když já, no dobře, teda tady máte veškerý moje kapesný. Tady to je. Tatko, já to asi nezvládnu. Ach jo, kámo, já na to fakt nemám. Tak jinak. No, jsem připravený teda na trest. Nejprve ti ukážu, jak to mělo vypadat. Tak, ledivej. Tererere. Přestaň hrát tou trapnou kytarou. Ale pane, to je jediný, co mám. Už nemáš ani to. Tak, dej to sem. Jaká blbá kytara, kdo to má, poslouchat tady tyhle blbosti. Tak, dobrý. Kešu si beru? Ty jo, kámo, ty tady máš teda peněz, to musím uznat, paráda. Pane, víte co? Teďka zavolám policii. Tohle už je opravdu moc. Zničil jste mi kytaru a obralo peníze. Tu taťku ani nebudu koukat. Sakra, říkám, otoč se, teď přijde to nejdůležitější. A co? Dívej. Myšíku, bum, zasneme. Dělej, kamo. Tak, tak jo. A teďka rychle prkáme. A taťku, co tu děláš? Musíme zhrnout. A valíme pryč. Hele, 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 kde jste? Co to? Jsou pryč? Co to tady vysprejovali za malbu? To si dělají srandu, ne? Takhle zničit celý metro. Už po druhé si smrady neuspěl. No nic, smůla. A taťku, jak to myslíš? Říkám smůla. Odpal. Teďka si hezky zapamatuješ, ty smrade, že budeš dělat to, co ti radím. Hrozně jsem se udeřil do hlavy, jau, co to bylo za šlupko. Tak jo, tačko, nějak se mi to začalo líbit. Co budeme vykrást? Já mám ravý krádačky. No to je můj kluk, hele. Udělej cokoliv, no. Schválně, co zvládneš. Tak jo, co třeba benzínko, haha. Ty krávo, kámo, jdeš na to zurta. Tak, odemčít auto. Co to? Beru káru! A žlutá, super! Tak a jedeme, juhu! A ještě k tomu kámu narazil, tohle je fakt paráda! počkej, tak. Dobrý den, pane! No ahoj, mladíku, přeješ si něco? Máme tady dobrý čokoládky pro tebe. Koukám, že jsi při těle. To měla být básnička, která mě urazí. Jak myslíš? No tak tohle je, kámo, parádní. On se zjistal nějaký ďáblík nebo něco. Mňam, tyjo, výborná čokoláda. A teď to nejdůležitější. Hele, Luigi, paráda, takže se jako už učíš, jo? Nezdržuj mě, mám teďka hodně práce. Počkej, kam to běží? Co dělá, sakra? Měl bych ho asi dohnat, tohle se mi nelíbí, ještě nesměrem k našemu baráku. Ale ne, rychle boukačkou, tohle nevypadá dobře. Ahoj, maminko. Ahoj, Luigi, jak se máš? Já dobře, ale ty se nebudeš mít moc dobře. Kámo, počkej. Hej, Luigi, přestaň blbnout. Mám tě na mušce, slyšíš? Padej rychle do toho auta. Dobře, Luigi, hlavně neblbni. Tak, pro tebe mám, tatínku, pozdraví. Au, kluči, au, já jsem to koupil. Co to? Měj se tu pěkně, tatínku. Doufám, že si to tu užiješ. Luigi, co to sakra děláš? Měj se, tačko. On jako unesl marshmallowka. Hoši, tohle video bude mít pokračování, takže určitě dejte lajčík a zítra se těšte na video.